Čau lidi, zdravím vás u nového videa. V tomhle videu si poprvé zkusím nějaký ten natáčet na PlayStationu a zároveň to bude i gameplay. Tohle video natočím se Snoopem. Arigato. A s Šaškem. Tam se na to vrhnout. Ale mohli bychom zkusit ten Full Frogs. A jenom bych chtěl ukázat, že na chvilku označím tady tohle. A tady je Legendary čestka v Lost Lakeu. Tady je taková malá chatička, ty to poznat podle takový malý čepičky. Ještě k tomu, jak slyšíš ty kroky, ne? Jo, ještě ty říkáš všude katanama, ty vole. Potíš mi Void masku? Jo. Plesk? Ne. Dostávám bídu. Já to neumím. Rychle to prohoď. To bude, zkus to. Ještě, zkus to. Yes. Merci. Já to se mi dala v TikTokách. Po něm. Možná bych šel, ne úplně to, možná bych zkusil sem rychle dojet kvůli vlaku, ale možná to nestihnem a šel bych spíš sem. Já to jako 1500, mám pocit. Cybertlak. To je výměrka se Cybertruckem. Bacha na něj. Bacha, střílej tím malý trofkama. Tady je týpku jako prase. Jeden, píču si. Jolanda. Jenom klej. Nice. Ještě jeden. Ono na kopci, já jdu za ním. Tady. Tak, ukáž. Jupi. Já chci s Kingso kolem, to přesek neumí řídit. To neumíš řídit. Tady chodili cávci. Chytaj. Víš kde? Arigato. Vidíte. Mají ohnivou masku. Takže 68 do bílých, minus 34 do bílých. Ty vogo. Jeden nok. Tak to všechno 20 kg. Dobrý, jsou mrtví. Potkáme na vlak. Můžem? Je tam na něj. No, jaj. Ne. To se ale prostě úplně boťour, já spadnu z vlaku. Vyměnit tohle zbraně, tohle nemám rád. Jak v našem městě, ve Seaport City, a ze Seaport City, když si pojedeš auto, tak všechno cítáš. Takže zpomalte ten vlak. To nejde. A nikdo se nemůže ani hnout. Máš volka? Beru. Jo. Takže Honza má... Takže Honza má 7. Mám 7, no.
Ach jo, proč mi ho nenechal? Protože byl můj. Honzo, ty jako můžeš být klidně nahoře. Jenom chci říct, protože můžeš se To je jako hodně rychlý pohybování se, víte jak? Jo, vím, já tě nesnáším. Pode mnou je Jirka se cybertlakem. Jako vážně. Já jsem tak olgutnut a zaprvé být darmo hrou. Wow, Zóna do já mám po dvou zatím, dobrý. Wow, ale Já oni vím, taky že to oni do toho po nevidějí. mně ještě střílí. Proto mě zabilo milion tak od jižku, kámo. Já radši zdrhám, protože nemám ty hýly. Tak si jo, teleportní. A jo, Honzo, Ne, radši ne, ty jsi házal tam dole. ty vole Honzo. Aspoň ty to dej. budu se snažit další. Omega jak? Honzo. Já si myslím, že tenhle gameplay se povede. Doufám, že se vám video líbilo, jestli ano, tak zanechejte odběr, like i ten zvoneček, aby vám neuteklo žádné nové video. A zatím ahoj. Bye.